dneska mám jednu zajímavou věc. Myslím si, že to je praktická pomůcka, na kterou možná léta čekáte a zatím jste se k ní nedostali, já naštěstí, jo. Je to, prosím vás, 7 způsobů, jak změřit výšku mrakodrapu barometrem. Víte sami, že to jako člověk často to... Tak za prvé, upevníte dlouhý kus provazu k vrchu barometru, pak spustíte barometr ze střechy mrakodrapu na zem. Délka provazu plus výška barometru se rovná výšce budovy. Druhá možnost. Barometr hodíte přes okraj střechy mrakodrapu dolů a změříte čas, než barometr dopadne na zem. Výšku budovy H lze spočítat snadno podle vzorce H je 1/2 G krát T2. T2 bude ten čas. Třetí možnost. Pokud svítí slunce, můžete změřit výšku mrakodrapu tak, že změříte výšku barometru, pak ho postavíte na zem a změříte délku jeho stínu. Pak změříte délku stínu mrakodrapu a potom pomocí poměrů odpovídajících stran podobných trojúhelníků spočítáte výšku mrakodrapu. Za čtvrté, pokud byste ovšem chtěli být vysoce vědečtí, mohli byste upevnit krátký kus provázku k barometru a zhoupnout jim jako kyvadlem. Nejdřív na zemi a pak na střeše mrakodrapu. Výška se vypočítá pomocí rozdílných period kmitání tohoto kyvadla. Hračka. Za páté, pokud má mrakodrap únikové schodiště, bylo by jednodušší vyjít nahoru a označovat celou výšku budovy pomocí délky barometru a pak to sečíst. Za šesté, kdybyste ale chtěli být jenom nudní a ortodoxní, pak byste mohli použít barometr k měření tlaku vzduchu nejdřív na střeše mrakodrapu, pak u země, potom převést rozdíl tlaku v hektopaskalech na metry, pozor, na metry, a dostali byste tak výšku budovy. A za sedmé, je to poslední možnost, poprosit vrátného. Kdybyste chtěl tenhle pěkný nový barometr, já bych vám ho dal, když mi sdělíte výšku tohohle mrakodrapu. To je taková nejčeštější. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. A takhle, jak dlouho většinou vydrží mezi těma jednotlivýma krmeníma? Tak 2 až 3 hodinky. Jo, tak to je dobrý. Už. Ale znáte to, člověk někdy jako naschvál. No. A jak se to dělá, když máte 3 děti a jste herečka? To není tak úplně ideální. Máte nějaký bony nebo služebnictvo? Bony? No? Jo, bona, ano, z křížovky, vím, chůva. Vy jste myslela tu zeď jako ještě. Jasně, já jsem trošku unavená, to říkám dopředu. Jo, tak ale... to já vám připravím zázračnou vodu. No. Živou vodu. Tak mi to něčím řízněte, ale takže mám tady chůvičku, ano, Anešku, která ale je zároveň moje rodinná příbuzná a známý, když byla Aneška takhle malinkatá, takže mám opravdu chůvičku. No ale ono to bez toho asi nejde, ne? Myslím si, že ne. Vždycky jsem si myslela, že jo, ale ne. No ale ono, jak jsou ty děti od sebe? Ježišmarja, myšle. Vy to nevíte, jo? Ale jsem putíčkář v tomhle, no. Já si vždycky říkám, jako... Nebo vždycky říkám, já jsem tady byla jednou před 10 lety a hrozně jsem se, ne, kojící, čerstvě kojící, miminko jsem měla. Vy jste tady taky kojila minulé? No, no, je to legrační, mám takovou jakoby řídkou frekvenci tady, ale vždycky, když jsem tu, tak kojím. Takže jsem byla s tím Maxem, teda s Brunem. Jo, ono jména máte problém, aha. Já jsem fakt unavená. A, čili no. Brunovi bude kolem 10, hádám. Ano, ano. Je mu 9. Je mu 9. No, počkat. Pak je druhé děcko, to bude holčička. Ne, ale já jsem chtěla říct, že jsem se tenkrát strašně bála, jako kam budou mířit ty otázky, o čem se budeme bavit a jak se to bude vyvíjet. Bylo to v pohodě, bylo to příjemné. A teď jsem si říkala, co bude tentokrát? A tady v první minutě už projíždíme, jak jsou ty děti. Dobře, tak to uděláme. Jiné. Takže Bruno 9, Stella 6. Jsou krásný, jsou skvělý. Dobře, uděláme to, Aňo, jinak. Ještě jsem se chtěl zeptat, taková delikátní otázka, a s těma vybranýma penězma pak? To je dost důležitý, co se s nima děje. No to je, proto se ptám. Ano. Tam byl ode mě takový decentní otázniček. No, tak to je úplně, to je správná ale otázka. Dřív jsme to dělali úplně pankáčsky, že jsme všechny ty peníze, které jsme fyzicky vybrali, žádný jiný nikdy předtím a potom neexistovali, jsme přímo fyzicky předali během toho koncertu, který jsme dělali. Takže já jsem vždycky koupila třeba polštáře nějaký nebo nějaký kasičky nebo nějaký hezký předměty a v tom jsme to předali těm lidem, kteří je měli dostat.
To už jakoby nemůžeme dělat, teď už jsme jakoby pod administrativou nadace jedným. A vlastně předáváme je teda vždycky každý rok, nebo to je hezký vlastně, teda to si já pochválím na té naší organizaci, že my každý rok ty peníze dáváme někomu jinému. A je to hrozná výhoda v tom, že se na nás právě obrací lidi, kteří třeba někdy nemůžou najít žádnou specifickou jakoby nadaci nebo organizaci, která by... Jako chtějí dát peníze a nevědí komu, jo? Ne, obracejí se na nás lidi, kteří mají nějaký specifický požadavek a nemůžou najít sobě určenou třeba nadaci. Například jsme podporovali divadlo pro bezdomovce, nebo třeba jsou tam takový, jako kupujeme poníky na hypoterapii. Jsou to takové věci, které třeba by někdo v první řadě odmítnul, že nejsou moc praktický nebo moc jako nebo jsou takový zvláštní výstřední. Nadstavbový výstřední, ano, a to je přesně, jako to jsou projekty pro nás. Takže... No a co bych třeba já potřeboval, jako, co by prospělo mě, že bych chtěla, aby to popíjení a vytváření těch vztahů atmosféry nebylo 2 dny, ale 20 třeba. No. Jako s tím, že bych za to přinesl dárek, že jo? To musel být velký dárek, ale... No, termosku nebo něco, no. No, to je dobrý, ne? No, tak... My bychom to vytvářeli klidně i těch 20 dní, ale to bychom museli hodně, hodně zabrat, jako no. Ono i takhle jsme strašně vytížený a ukazuje se, že každý rok to zorganizovat je těžší a těžší, jak nám přibývají ty děti a ty práce a podobně. Tak 20 dní bychom asi nezvládli. Ty starší děti už budou moc začít pomáhat, ne? To už dělají, no. Jo. To je pěkný. A bylo by to takový, jakože člověk kejvne na něco, co... Jako já na divadle nemám ráda to hlavně, kolik zabere času. Jakože tam večer musíte být, nebo co myslíte? Zkoušení. Zkoušení je dost. Zkoušení. No a pak ty večery. No, tak já moc neumím, jako... Nemám ráda ty plány moc dlouho dopředu. Aha, a to divadlo to obnáší. No, a to mě vždycky na tom znervozňovalo. A zase je dobrý, že to víte, že to má být, čili se s tím dá počítat. To já zase na divadle mám rád, že to víte 3-4 měsíce dopředu. Druhá věc je, můžete to dělat divadlo i ráno, ale to je to pro děti. A to může dělat jenom někdo. A je taky dobrý být na to ready. Já znám spoustu lidí, kteří se před dětmi vychrchlávají a tak jako... si dělají ranní hygienu a děti chudáci na to koukají, takže to taky není pro každýho. No, ale taky byste mohla hrát pro děti a mohli byste v podstatě stáně vystupovat pro děti dopoledne od 7 hodin. A to je možná před náma, je to v budoucnu. Ne, ale tak jste dostala a máte nějakou hru vytipovanou. Ano, a je to hra takový jako intenzivní, prostě dva herci, jenom psychiatra, pacientka, co jiného. Co tam budete hrát? Hádejte. No, ale tak o tom přemýšlím. Já bych to třeba letos už taky nestihl. No, to je jedno. Ale čili vy to děláte proto, abyste tam vypadali jako gladiátora, kdybyste v dalším klipu měli vypadat jako sušinka, tak co budete dělat? No, tak se... Tak sejdete věkem. Ne, já snažím se vždycky se přizpůsobit tomu, co mám naplánovaný. To znamená, že pokud bych si dopravdy řekl, budu sušenka, stál si za tím, tak prostě budu sušenka. Prostě já jsem takový člověk, který... napíšu takovej scénář. Napíšte mi takový scénář a když to bude vypadat dobře, když Sušenka Krištovou. A já to nazvu Sušenkou Krištovou. Dej si se mnou Sušenkou Krištovou. Už mám i trošku melodii. Dej si se mnou Sušenkou Krištovou. No, no, a no, to můžeme, když tak pak spolu ještě. Můžeme, když. No, tu to asi s ní háže, že jo, a tohle. Opravdu, a to jí tak, a jak ona způsobí to ovlivňování té myši? No, ona na to má poměrně dost triků. Mimo jiný má enzymy, to jsou takový ty věci, jak něco syntetizujou. Ano. A tohle zrovna syntetizuje takový mediátor v mozku, který přepíná vlastně do úplně jiného módu to chování té myši. Ty myši. No. Čili časem bychom mohli vidět kočku a za ní, jak jde houf myší. No. A říkají, nechceš se pohlavně rozmnožovat. To si nejsem jistý. No a dá se toho nějak zbavit? Jako? No, to je ta smutnější, to nedá. Nedá? Kdo se jednou nakazí, tak už zůstane nakažený. Takže ta třetina, jo, ty dvě třetiny, co ještě jí nemají, tak nezoufejte. V 60 už je to víc jak polovina. Kdo se jednou nakazí, už zůstane nakažený, takže to přibývá. No počkejte. A to teda nekončí nikdy, jako na to nejsou žádný přípravky, nic? Ne.
To zatím takhle, ono donedávna se myslelo, že to vlastně je legrace, že to naopak žena, když se nakazí toxoplasmózou, tak je na tom dobře, protože se nemůže nakazit v těhotenství. Nákaza v těhotenství je nepříjemná, to můžou být potraty a rodí se poškozený děti. Takže doktoři říkali, no tak to je prýma, žena je nakažená, výborný, není potřeba proti tomu nic hledat. Teď se ukazuje, že teda je, protože jeden z triků, co toxoplasma dělá, aby se dostala brzo do té kočky, je, že u té myši se zpomalejí reflexy. Takže ona spíš bude ulovená. No a ono totéž se děje u lidí. Začne být zpomalený. No, kočky už nás jako neulovějí, ale pár století nebo tisíciletí určitě dozadu taky. Ale dneska se stávají ty nakažený mnohem častěji s obětí dopravní nehody. Jsme to počítali a zhruba dvou a půlkrát větší riziko dopravní nehody u mají lidí. Toxoplasmáci, jo? Tak. Čili když uvidím bouračku a řeknu, to máš tady nakaženče, no. Jsi měl koťata a teď máš bouračku. A můžu to dostat z kočky, jako? No, musel byste si jí sníst za syrova. Kočku. Tak to mi za to nestojí zatím, ale... Čili toxoplasmáci častěji mají dopravní nehody, protože jsou pomalejší v chápání, jako, nebo v reflexu? Reflexy, jsou zpomalenější jsou trošku. Čili když vidím někoho zpomalenýho, můžu se zeptat, to máš odmala nebo až od určitý doby? Když jsi viděl naposled myšku? A myším... To nic nedělá. Taky je to zpomaluje, samozřejmě, taky. Tam... No ale, jako, taky je to zpomaluje, to znamená, perspektivně můžeme čekat, že budou chodit líně po půdě někde. No. Přečeře, uhni ty, vidíš, že tady jdu k oknu a tam myš. Ne, já myslím, že tam to tak nápadný za stodu, to není. No. A ta kočka to vlastně jenom nosí. Kočka je takový místo pro dostaveníčko sexuálních partnerů té toxoplasmózy. Definitivní hostitel slouží jako takový místo, kde se stýkají ty pohlavní partneři. To je vlastně místo, kde mají mejdan. Tak. Uvnitř kočky. Tak. A pak vyrazejí do lidí. No. Sraz u kočky, že? No jo. Sraz v kočce. Srazejí se v kočce, čau. No. A vyrazejí do lidí. No dobře, a třeba... Kdy nejdřív můžu chytit tu toxoplasmu? Tady máme malýho kluka nahoře. No tak malí děti tak na pískovišti, když ochutnávají ten písek, tak to je celkem dobrý způsob, no. Dost bezpečný, no. Ale teďkon, jako, jak to ta Evropská unie hlídá, tak strašně mě pokleslo prevalence toxoplasmózy mezi studentama. My to děláme tak, že vždycky, když přijdou studenti, tak je pozvem do pokusu. Přijďte taky. No, a to nakažený přijďte. To ne, to nesmíte vědět, že jste nakažený. No to nevědí. To, no. No a přijdou studenti? Tak. My je proženeme všelijakýma etologickýma testama a všelijakýma jako výkonnostníma testama, psychologický testy si udělají. A pak je teda otestujeme, jestli jsou nakažený nebo ne. Rozdělíme si je na ty skupiny a hledáme rozdíly. No ale teď to jako už jde špatně. Když jsme před 20 lety začínali, tak zhruba 24% studentů bylo nakažen. Dneska je to pod 10. Zatracená Evropská unie. Nestrácejte hlavu, to se zlepší. Ale je tam a motolice, nebo netolice, nebo jak se jmenuje ta druhá? Zaplať pánbůh. Ta ne. To byl taky důvod, proč jsme před těma 20 lety s tím začali, s tím výzkumem. Když jsem zjistil, že jsem toxoplasma pozitivní, jsem říkal, aha, to by mohlo lecos vysvětlovat. A vy jste toxoplasma pozitivní? No jistě. A co děláte, když vidíte myš třeba? Nemáte takový pocit bratrství, nebo podmalá, nebo ne? Tak nebo odstupní nenávistný? Ještě na sobě nepozoroval, no, to nevím. Zkusím se nad tím zauvažovat, až uvidím již. Nebo, no tak záleží, byste ji třeba dlouho vůbec neviděl. No, já teďkon teda opravdu víc experimentuju na lidech, ono se to je lepší. To levnější než ty myše. Oni se sami krmějí. Člověk ani nepotřebuje schválení od Komise pro práce ze zvířaty. Krati. To dneska prostě... No, bez lidma je to daleko volnější, ty můžete jim učit a nikomu to nevadí, že jo? No, to si nejsem jistý, já to někdy zkusím.